naší velké letní motosoutěže. Opět budeme soutěžit o skvělé ceny, tak jdeme rovnou na to. Tak, losujeme prvního výherce, nákrčník Bridgestone. Jdeme na to. Chvíle napětí. A výhercem se stává Rostislav s ID číslem 2590. Další výhrou jsou sluneční brýle Michelin a můžeme losovat. A výhercem se stává Tomáš, blahopřejeme, s číslem 2896. Tak, losujeme další výhru, to je kšiltovka Dunlop, jdeme na to. Zbyněk vyhrává kšiltovku Dunlop, blahopřejeme, s číslem 3541. Kšiltovku Michelin vyhrává soutěžící Pavel s číslem 2821, blahopřejeme. A máme tady další cenu, jsou to ponožky Continental, tak jdeme na to. Ponožky Continental vyhrává Radovan s číslem 224, blahopřejeme. A kdo získá tričko, sportovní tričko Michelin, zjistíme právě teď. Adéla s číslem 1539, blahopřejeme. Další cenou je čelovka Bridgestone a tu získá soutěžící jménem Michal s číslem 82, blahopřejeme. Termosku Pirelli získá soutěžící Jakub s číslem 989. Blahopřejeme. Kompresor od značky Bridgestone si odnese soutěžící jménem Rostislav s číslem 3485. Blahopřejeme. A je to tady, losujeme hlavní cenu druhého kola naší velké letní motosoutěže a pneumatiky v hodnotě 10 000 si odnese chvíle napětí Miroslav, blahopřejeme, číslo 2250.